byl to můj cíl, abych stihla co nejvíc v té kvalifikaci, protože to nevypadalo vůbec dobře, přece jenom to zranění bylo docela vážný a ty prognozy nebyly moc dobrý, ale já jsem se vlastně stihla vrátit skoro ještě o měsíc dřív, než byl ten nejdřívější termín, takže jsem ráda, že jsem to dokázala, i když upřímně můj cíl byl se vrátit ještě na to Holandsko, ale bohužel o týden mi to nevyšlo. Jo, měla jsem vlastně dva vazy přetrhaný, jeden tam visel jenom na vlásku, takže jsem musela jít na operaci, potom mi tam dali do toho kov. Dostala jsem infekci, takže mi to rozežíralo kost, takže jsem musela na druhou operaci a prostě většinu, co se mohlo pokazit, tak se pokazilo. Jo, cítím se skvěle, myslím si, že jsem se vrátila do stejné formy, jako jsem končila před tím zraněním, takže teď jenom v to navázat a doufám, že to bude vidět i na hřiště teďka. Jsme velice spokojení, máme vlastně ze zpěti zápasů, tak máme 8 bodů. To kdyby nám někdo řekl na začátku, protože jsme tam měli, že jo, i Manchester City a další, dá se říct, jakoby silnější kluby, než jsme byli my loňskou sezonu, tak bychom s tím byli spokojeni, trošku nás teda mrzí, že jsme zaváhali teďka hlavně s tím Birminghamem, ale myslím si, že máme dobře našlápnuto a ten tým šlape tak, jak má a jsme skvělý tým, takže doufám, že to bude vidět i dál. Spokojená jsem strašně jsem holkám fandila, bohužel jsem to nikde nemohla najít, nemohla jsem to chytit, takže jsem koukala jenom přes Live Sport, takže furt jsem koukala každou vteřinu, vůbec to neubíhalo, modlila jsem se, ať už je konec a dopadlo to dobře a potom s tím Kyprem to jsem věděla, že holky zvládnou s přehledem a potvrdili má očekávání. Tak Island, pro mě je to velice specifický, protože tam hraje jejich nejlepší hráčka, je vlastně moje spoluhráčka ve West Hamu, takže to bude takový malý derby mezi náma. A hlavně hraje ve středu zálohy, což já doufám budu hrát taky, takže bych si to ráda s ní jako rozdala na féra. A myslím si, že máme rozhodně techničtější tým a doufám, že to předvedeme. Island je hlavně bojovný tým, houževnatý a ty podmínky na Islandu nebudou dobrý, protože už jenom ta spoluhráčka mi říkala hned, že ať si vezmeme k všichni kolíky, protože tam prostě bude pršet, bude bláto a hrozná zima, tak ať se na to připravím, takže vím moc dobře, do čeho jdeme, no. Nebude to jednoduchý.